Čau lidi, já vás po dlouhý době, jo fakt po dlouhý době, vítám u dalšího videa z Brawl Stars. Jak vidíte, na levé straně, nahoře, mám už 13 897 pohárků. A potom vedle toho můžete vidět ikonu Gale'a. Ano, přesně tak. Mám Gale'a. Prostě z Big Boxu z Brawl Passu mi padl Gale. Já úplně píl. Jo, prostě padlo mi tam Gale. A Nelly mi pořád chybí. Jo. Já ji strašně chci, protože jak koukám, tak je docela silná. Takže by jsem ji strašně chtěl. A doufám, že se mi to nebude zase sekat. Jo, jako minulé mi to vždycky sekalo. Doufám, že se to tady neseká. No a já bych zahrál showdown. Takže vezmeme si třeba... třeba... Max? A jo, padly... prostě padly mi potom ještě nějaký další brawleri, jo? Abyste to věděli tak trochu. Takže jdeme na to. Pokusím se teď víc natáčet. Uvidíme, jak to bude všechno stíhat a tak dále. No a pokud se mi bude štít, že? Jo, a mě se to pak zmínit. Vždycky, když hraju poprvé, tak se mi to načítá zabijou mě. Jo. Jo, u mě to saka pořádě. Nevím proč. Takže mám 3 minus. A nic, OK. Prostě z ničeho nic. To se nám to nenačte a umřem. Wow. Tak teď to zkusíme ještě jednou. Konečně. Tak jo. Já jdu se tady po těchto českách. OK, jednou dole máme, další bude za chvíli, tak druhá dole, o sakra, o, jo, ne, ty bugoš, on mi utek. Kámo, ne, já ho musím dostat. Mistře P, pojďte sem, o sakra, tak ho zabila další Max, pěkný. Takže já jsem ho nezabil, ale jak vidím, jsme vyrovnaní. O, sakra, to asi ne. Nebo jo? Ne, proč mám takovou smůlu, sakra? Ty chceš týmovat? No dobře. Zradíme ji, nebo ne? Já ji zradím. Uhni, ne, chudák. Ne, už ji nechám. Ať si běží. O, sakra, Sproute, ty jsi mě teda vylekal. No dobře, ne, tak ale... Jo, vylekal mě, co? Takže... Už ani nevím, jaký to je díl. Se musím si kouknout, jaký to je... O, sakra. Ne, proč se mi to seká? Ne. Proč se mi to seká? Já nemůžu chodit. Vlastně, mě to seklo. Proč? Sakra. No, nevadí. Mám aspoň plus 5. Takže, jo, dáme exit. No a... dáme za někoho jinýho. Jo. 6. července určitě natočím video z Brawl Stars, protože bude nový update. Takže určitě natočím video. Pokusím se teda. Možná 7. ale natočím. Jo, nesmím na to zapomenout. No a prostě natočím video z Brawl Stars, kde bude update. Jo. Search. Tam bude jako nový brawler, budou tady skiny, jako monstrozní. No a tak dále. Takže. Vezmeme si koho. Tak třeba někoho, kdo má nějaký malý rank. Tak třeba Sprouta. Jo, ano, mimochodem mám na ní ten skin. Tropical Sprout, jo. Takhle myslím. A jo, jdeme na to. Ještě 101 pohárku, máme 14 000 a máme megabox. Dneska to asi neuděláme, ale někdy to uděláme. Když tam vám to nechám, abyste to mohli vidět, co tam dostanu, ale jsem vůbec něco dostanu, že jo. Mimochodem místo nejfůr dostám nějaký gadgety nebo star powery, což mě teda vždycky štve, i když se to hodí někdy, ale
Sakra, ja už ti tu není. Ach jo. Tak jo. OK, gel je mrtvý. Já to musím obtrnět, protože Sprout jenom hází, že jo? Ne, jako není na blízku, on jenom hází ty svoje, ty nevím, co to je. No. Tak jo. Vypadá to rozhraný. Ty vogo, tu nějak rychle bylo. Takže už bylo. No, takže my jsme jenom my a no, a tři bylo. Ty vole, on po mně. Ne, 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 kamo. Kamo, ne, ne, prosím. O sakra, ne, ne, ještě k tomu. To si já srandu, ona se ještě tomu zapojila, ne, ne, no, tak jsem mrtvý. Pěkný, zabil mě bot, nebo ne, teď nevím kdo, myslím, že botova. Ty vogoš. A máme plus 6, to není špatný. Tak jo. Dokud se to video neseká. Och jo. No, máme 13 905. Takže ještě... No, to nebudu říkat. No, prostě nechci počítat. Takže... Ne, jo. 95, takhle. Tak, no pohárko nám chybí do 13 000. Takže já si teď vezmu Gale'a. Jo, zahrajem si Showdown. Potom si zahrajem do Showdown a možná Brawl Ball. Možná, jo, když to stihnu všechno. A tak jdeme na to. Jo, pokud nic... O, sakra, to si dáš srandu Gale'e. No tak, buď kamarádský. No tak, Gale'e. Jsme brachové. Ty seš bracha, jako červený. Já jsem modrý. No what the fuck, co říkám. No, ty vole. Jo, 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 pojď, pojď, pojď. Ne! Ne, lidi. On mě dál. Ale viděl jsem to, takový kousek mi chybí, aby jsem zabil. Ty gosh, dobře. Dobře, smířím se s tím a dáme teda duo za Gale'a taky. Potom, to by jsem asi stalo do 10 minut, co myslíte? Jo. Protože víte co, já nemůžu mít 15 minut a víc, protože pak by mi to nešlo takhle zeditovat, jakože dát testy na YouTube. Chápete? Takže musí to být méně 15 minut, proto jsem vždycky končil video tak brzo. Jo, jinak by se natáčel asi díl a možná i streamoval, ale když nemůžu mít více, tak je to škoda. No, každopádně dáme to duo. Jo, asi tak. Jsem dlouho netočil, jak jsem se koukal. Snad jste rádi, že se točím. Pokud zase... No prostě, budu se teď snažit víc natáčet, pokud to bude možný. Někdy, když tak... No prostě... nebudu natáčet videa každý den sice, ale budu natáčet, jo? Budu. Co budu, že já budu. O, sakra. Tak pojď, ne, pojď sem. Potřebuji tě zabít. Proč mi utíkáš? Oh, jo, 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 oh, nice, dali jsme... O, sakra. Ahoj. Ne! Ne, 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 ne. Teď nechci to zkazit, když mám 6, to si děláš k srandu, Gale, ty mě takhle odpinkneš. Ty mě odpinkneš takhle někam daleko. No, ani daleko to bylo, to je pravda. O! Ty vole. Ty vole, tak tady je jaký sandwich. Ty vole, tady byl úplný sandwich, úplný bordel. My tady byli prostě. Zase jsme prohráli, hezký, nemám čas, takže, jo, sorry, ale nemám čas, dáme ten Brawl Ball, no a to asi stihnu jako poslední, vyšlo to akorát, ale dám si nic co někoho, dáme si Max, protože že Max je rychlá, takže bychom to mohli vlastně dát, když se tak řekne. Tak jo. Tak jdeme na top. Já fakt doufám, že se mi neseká ten můj hlas. Jo. Doufám tom. Oh yes. Skokánek. Ne, min!
Mamy mieć. Proć. Tam. Gdybyśmy nie mieli mieć, tak damy dawno głos rękę wziął. Jo, to poprawnie. Nie, ja potem. Ja myślę, że to jest. Nie, ja myślę, że to jest lejś. Pardon, gejle. Nie wadzi to. Snapt. No, tak damy do. O-o. O-o. Tyk, tyk. Tik, tik. Byś czas. Tak, jo. Porazíme Piperem, ona porazíme. Tak neporazíme asi. O, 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 ošit, ošit, ošit. Ošit, ošit, ošit. Ne, ne, tyku. Vážně, tyku, vážně? To nemyslíš vážně. No, lidi, máme docela málo času. Do 15 minut na toho video dám. No, jestli jsem to nedočil zbytečně. No, já se bojím, no. Aby se to vůbec vydalo. O, Piper, pravdu ne, prosím, Piper, buď hodná, Piper, děkuju, pojď, pojď, ne, tyku, tyku, prosím, tyku, prosím, tyku, ty otravo na krys, promiň, kůže tě, říkám, ale sakra, já to nesebral, já to si srandu, o, počkám, oni tam měli, jo. Oni jsme tam, myslím, že rozmazení, takže bychom mohli vlastně dát gol. Oh, yes. Dobře, že Franku. A jo, Frank nám dal. Frank dal gol, což je dobře. Děkuju, Franku. Ale to, Šelina. Stojí jako, nevím co. Nevím, proč takhle stojí. Stojí a čumí, no. To je všechno. Ne, proč? Já mám takovou smůlu. Ne, Šelino. Ty bohu. Frank to dneska pořádně zondal. Jako pořádně. Zaslouží si proto like. Jo. Ne. Ale určitě tohle je prostě konec. Jo. Dneska končím. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát tady like, odběr a popřípadě koment. Pokud se vám to nelíbilo, tak dejte dislike, mě to nevadí. A jo. Tak zatím čau.